co? Co uděláš? Pojď sem! Proje Bůh, kámo. Já se dostanu ven! Co uděláš, no? Negeši. Já bys to, kámo, to nedáš prostě. Prostě chcípni už! Já nikdy neumřu, chápeš? Mě neporazíš! Kam letí, ty pičo? Jo. Kde ten kokodý taky? Ten čurák. Ale on taky prohraje, ale... Ne! Já tady. Tak, kostko. Já už ho jenom nedám. S Bohem.